Takže čuste fréři a vítejte na serveru Mindcrack, kde se jdeme podívat tentokrát na raketové války neboli Missile Wars. Doufám, že jste připraveni a jdeme na to. Bim! Oh, jdem na to, ok. Welcome, vítejte. Jo, děkuji. Takže tady tu hru vlastně vynalezl, když to řeknu, Seth Blink, což je zahraniční youtuber, co hodně dělá tyhle ty věci. Oh, s Minecraftem, oh my god, ne, hned jsem spadl z mé první rakety, to je strašně šíleně těžký. Vážně, přijďte si to zkusit na Minecraft IP serveru, nejspíš nechám v popisku videa. To je šíleně, šíleně těžký se na to trefit a zůstat na mapě, oh my god. OK, ohnivá bomba, kde máme nějaký nepřátelé, tamhle na nás něco jde, možná. Oh shit, oh, wow, někdo právě všechno zničil. OK, ujte, oh, ono to nepadá dolů, OK, vůbec dobře. Oh my god, to zvládne, oh, ne, oh shit, oh my god, to je tak těžký se na tom udržet. I swear to god, přísám bohu, já to zvládnu. Jdem na to. Jsme na palbě. Jdem na to. OK. Shit. OK, skákám. Jdeme na to. OK. Jdem na to. Oh yes. Blesk. Jde tam. Už to jde. Už se daří. Oh yes. Další. Oh my god, yes. Tři rakety tady máme. Tři rakety. Jdou na ně. Nemají šanci. Ty dostanou teďka taky čočky. Oh my god. Ne, jednu zapálili. Jsem mrtvý. Oh my god. Oh shit. Všechno bouchá. Naprosto všechno bouchá. OK, teď to zvládnem. Jumpy. Oh yes. Zvládnu. Oh shit. Mám vždycky pocit, že propadávám, taky že propadávám. OK. Budu skákat, musím dopředu. Skáču. Tady. To byla kočka, what the fuck. OK, to dáváme. Další. Jen běžte mé rakety. Ne, ale moje rakety se tam určitě dostanou, věřím tomu. Moje rakety se tam určitě na 100% dostanou. OK, respawn please. OK. Oh, moje rakety, nevím jestli... A jo. Super, moje rakety se tam dostaly včas. Get wrecked. Zničený. OK, já nevím, co se tam děje, jestli jdou na nás, nebo jestli tam jsou jenom sekli. OK, tohle to jde na nás všechno. Oh shit. Prosím, stref se. Oh my god, to jsem minul. Ano, zastavená štítem, paráda. Štít to úplně totálně zastaví, takže se to nemůže hýbat. Jdem na to. Oh shit, ne. Tak blízko. Tak neuvěřitelně blízko jsem byl. Nevadí. Kdo vede? Nemám ponětí. Ale my na tom vypadáme docela dobře, upřímně, ani se nás nedotkli zatím, za to oni jsou úplně zničený, takže konečně vyhrajem. Jdem na to, ano jsme tady, Jesus, dobrý, ne, štít ne, oh my god, dobrý, tak se, úplně mi to rozdrtilo, oh my god, tam někdo hodil tak blbě štít, jdem na to. Dobrý, už si na to zvykám, takže... Štít prosím, ne, spadl jsem a nic jsem nezastavil, výborně. Good job, mini pies, good job. Takže jsem udělal výbornou práci, dobrý. To se k nám nesmí dostat, tady je to zaštítovaný, paráda, takže my máme úplně dokonalou obranu. Tentokrát to zvládnem, jdem prostě dopředu, nepadáme. Padáme, nic jsem neřekl, padáme, dostali jsme tři šípy, takže konečně budeme moct trochu dělat obranu. OK, je čas dělat defenzivu. Jde na nás něco. Ne, to vypadá dobře, to vypadá hodně, můžu vlastně odpálit, že jo. Pit, doufám, že teďka jsem nás nezabil nebo tak něco, protože to bylo špatný. Ne, dobrý, nic se nestalo, dobrý, jenom jsem vyčistil naši obranu, což jsem dělat rozhodně neměl. Shit happens, to jsem nebyl já, na mě se nekoukejte. Já to nebyl, to byl ten za mnou. Jdem na to. Nesmím spadnout, to je tak těžký. Přísám bohu, to je tak těžký korigovat se, udržet se na tom a ještě bránit. Nic, dobře. A já bych,
Ok, musím zkusit. Ne, nezničil jsem to. Oh my god, doufal, že to zničil a nepovedlo se. Ok, nevadí. Ok, nevadí. Vezmeme tohle z toho. A... Kde? Nic na nás nejde, paráda. Ok, všichni se připravte. Protože minipice jde na to. Minipice, what? Co mě zabilo? Ok, nevím, dobrý. Žbaně, vedeme si úplně báječně. Drtíme je. Už se dostáváme pomalu skrz to sklo. Zničíme jim portál, tahle hra bude naše, věřím tomu. Ok. Kam to hodím? Jde vůbec na nás něco? Oh my god. Já nic nevidím od nich. Ok, hodím štít jen tak, na nečisto. Dobrý. Tam takhle vysoko asi nebude, ale nevadí. Potřebuji nějaký něco. Wait, tamhle ten stojí, takže ho zničíme, ok. Uop. Ještě víš. Prp. To dáme. Jo, je to tam, ale nevím, jestli jsem to zapálil. Jo, zničil. To jim dalo taky hodně. Se to nezdá, ale dalo jim to šíleně hodně. Jdem na to. Uop. Prp. Ano, jsem na TNTčkách. Další raketa, prosím. Ano, jeďte spolu. Zničíme je. Tohle je strašně zábavná minihra, když si na to zvyknete trošku a naučíte se to, tak se za chvilku začnete šíleně bavit, je to paráda. Určitě doporučuju. Pokud chcete, tak si to dokonce můžeme zahrát i spolu. Výjimečně ne? Spadni dolů? Dobrý. Fuj, to jsem přežil. Protože vlastně tady se můžou tvořit týmy. Další raketa, prosím. Takže bychom mohli natočit něco spolu, frajeři. Výjimečně. Oh shit, ne? Dostaneme se tam. No, staneme se tam. Ok, raketa, bum. Ne? Ok, jedeme tam, tohle se to nezastaví ani omylem. Tohle se to nezastaví. Zelený meč. Oh, já jsem to zasek asi, že jo. Ok, já jsem to zasek, že jo. Ne. Ok, tohle neříkejte, že jim to nedalo pořádnou šlupku. To bylo tak blízko, šíle. Zničili jsme úplně tolik skla. Takhle to má vypadat. Ok. Oh my god, proč slyším ghasty vůbec? Oh my god. Ok, nevím. Jdem na to. Ne. Oh my god, já jsem to dal za blbou čáru, ok, nevadí. Takže to zničím, aby to nikdo nemohl nastavit tak, aby to vybouklo. Ne, moji bombu na nás dávat nebudete. Tak, paráda. Tak to taky zničím. Vít, jdem na to. Já to skočil, frajeři, oh my god, už jsem myslel na chvilku, že spadnem. Ok, jsme tu. To jde dolů, ne, to jde dolů, to musí dolů za každou cenu, oh my god. Ne, asi jsem to nezvládl, asi jsem to upřímně nezvládl. Oh my god. Oni ho určitě sejmuli, mám dobrý tým tentokrát hodně, koukejte na to, vůbec se nečapou. Ok, tam potřebuje štít, ten tam je. Paráda. Ok, trochu si s váma jdeme hrát, tak jo. Oh shit, to byl blesk, to je ta strašně rychlá raketa. Oh my god, ok. Jdem na to. Další, teď. Rovnou jsme vyhráli, ani to za to nestálo. Zelený tým vyhrál, ani se nás nějak nedotkli. Jenom velice maličko, koukneme se na to, jak dostali oni. Oh my god, šíleně hodně dostali. To je zničený, ale nevím, kudy jsme se dostali, jestli spodem jsme se dostali dolů. Jo, tady dole jsme se dostali a zničili jim portál. Tak to byla GG, to byla hodně dobrá hra. GG, ani jsem to nestihl napsat. Panom! Takže doufám, že jste si tohle z ty Missile Wars raketové války užili. Pokud si se mnou chcete zahrát příště, tak to napište do komentářů, dá se to zařídit, napište potom na Facebook, nezapomeňte dát like na tomto videu a uvidíme se u dalšího videa. Zatím, čuste, frajeři!